Naprosto čus lidi, jsem Konan a vítám vás u 8. dílu gameplay série na hru Fallout 4. Jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady, postřehy nějaké máte, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. Minulý díl byl takový nudný a ještě pád, protože jsme procházeli Diamond City a ještě jsme splnili ten rozhovor pro tu Piper. To bylo všechno. Já jsem za kamerou prošel tento tunel. A to, co vidíte, v pozadí je ten tunel, ale z druhé strany. To není ta Počkej. Já tady ještě něco musím vypnout. To bylo hezký. A já jsem nezapl operu. Ještě jsem si dal teďka trochu rumíčka, takže jsem tak trochu možná dezorientovaný. Hele, mese, takže se dáme jako takhle. Hele, my jsme skončili tady. Ale já jsem to prošel, v tom tunelu bylo jenom tak 4 najezdníci a plno gulů, hlavně v té části, co byla zatopená, a našel jsem tady hlavně tuhle pistoli. Proč jsem ji vzal? Protože má tohle mířidlo a nějaký tlumič, hele, sleduj. No, to nejde vidět, kurňa. Teda safralote. Ten rumíček mi dává co proto teďka, teď se mi trochu motá hlava. Jo, tohle to vidíte sami. Takže my pokračujeme. Asi už půjdeme k Valentinovi, ale tohle v tomhle díle dělat nebudem. No asi to tady budeme proskoumávat, ten díl bude proskoumavací. Možná tam jenom dojdu a to bude všechno, no. Takže já se teleportuju sem. Budeme procházet to předměstí Boston, no, možná se dostaneme až do něho, do centra. Ale spíš budeme procházet nějaký vedlejší lokace, já bych měl dělat nějaký vedlejšaky už konečně. Kurňa, kdyby už byla noc, tak bych mohl udělat ty, ale teď mi úplně ten, z toho rumíčku svědí obličej, jako, oh. Kurňa, tak už naloduj hro, já mezi tím tady odpadnu. Ježiši, ten rum začal působit totiž. Ježiši. No, tady jsme skončili video, takže tady i pokračujeme. Jo, my půjdeme tady navrch, protože tady to vede jako až do centra, nebo ne? Jo, to vede tady, pod centrem, do té jižního Bostonu, kde je přístav. Kurňa, to je ta mina tam nějaká. Piper to nic neudělal, protože jako správná novinářka je správně drsná novinářka. Ona je ten válečný reportér. Kurňa. To už jsme všechno pobrali, takže jdeme. Já jsem tady trochu vypotřeboval to akáčku. Takže to tady asi prozkoumáme, ten díl byl po nudném díle v Diamondu, takový prozkoumovací bude. Jo, tady je ta budova. To je nějaká energetická, kde dělá nějaké testy z energií, asi s fúzným reaktorem, tuším, že tam je no, možná i nějaký experimentální fúzní reaktor, jestli se nepletu. Jdu tady ubírat ty automaty, budovat Dart Mode Profesionál, nebo co to kurňa má být. Já ten rum mi docela i nabil, jako mi přijde, ne, uspal. On mě uspal, hej, zase nabuje, počkej, to je i do pistole, ne? Ona má tuhle hráži totiž, jo, má. OK, takže co tu máme? Počkej, zase náboje, tu jsou všude náboje, různých hráži, do té budovy se moc nechce. Zase se tu někdo střílí, asi nájezdníci s mutantama. Kurňa, mi se nechce jít do té přestřelky. Půjdeme tady okolo. Tady touhle tajemnou uličkou, kde je nějaký hezký kontejner. Který je prázdný, jenom odpadky. 210 let starý, možná více. Kurňa, tady si to pamatuju. Trošku. Jo, to je vchod do metra, můžeme kouknout. Nemůžeme, protože je zrovna tady, ten je zatrasený. Ježiši, z toho rumu mi docela svědí obličej. Promiňte, já jsem úplně přeslazený. Já jsem měl dortu, rum a ještě ten to ochucené a úplně jsem přeslazený. Úplně. Bostonská veřejná knihovna, no tam se kouknu můžem, jako upřímně. Jo, vlastně, víte, proč se mi Boston více líbí, že tady taková architektura, no protože Boston bylo snad první město větší, co bylo v Americe, ne? Takže tady jsou i budovy ze 17. století, což jako v Americe do staré budovy, protože v té době jako v Americe jsou budovy jako v těch obou kontinentech nejstarší z doby španělské kolonizace. No tak 16. 17. no. A tady právě v Bosnu jsou jít z takového 17. tak 1620. Právě jak je tady ten úkol Salem, tak tam budou určitě taky baráky. Tam jsem snad ještě nebyl v té hře. To je sucha, nějaká rozbitá. Právě proto se mi Washington asi nelíbil, nebo já nevím. Trinity Church, to je kostel?
Aha, no jo, vlastněčka. Na místí svaté trojice. Kouknem do kostela. Tak do kostela jdeš, ale do knihovny ne. Lol. Takže než to zase načte. OK. Takže jdeme. To jsou animáci, nebo to jsou nějací místní učtívači? Nevím. Ale neutočí na mě. Hej, a ten, tom kostele to vypadá luxusně, jako. Teda tady ne. Chudáci lidé. Já budu muset za kameru aspoň nalevelit ten desátý úroveň, protože jako... Víš jak, jako, protože já teďka potkávám sami enemáky a všichni mají lepky, jako, takže kdybych já neměl to akáčko, tak jsem totálně v kupru, jako. Ježiši. Hezký záchod. Kdo tam rval tu knihu? Proč tu jsou ty knihy? Asi ty Bible, ne? Tady další záchod. Tady většinou steampunk, ale víš jak, jako, horizont to změnil. Není to ani, počkej, není. Nevím, ale Piper asi nejde převlíknout. Já jsem ji chtěl dát do naha, aby jako byla naha, ale to je jako moje přání, ale ne vaše. A! Jsou to supermutanti, 100% mluví divně. Počkej, jo, jsou to supermutanti. No. To jsou supermutanti, no. Já to poznám podle toho hlasu. No pojď. Až mi dojde akáčko, tak budu... Co to je? Nějaký rotačák. No až mi to dojde, tak zase budu mít hardcore mod, teda skutečný mod, ale škoda. V tom kostele to vypadá hlavně tady ta střecha luxusně. Ale celé se to tady propadlo. Nějaký vedlejšaky uděláme někdy, jo? Supermutanti mají uchylku dávat kusy lidských těl takhle do těch sáčků. Nevím proč, jako do pytlu. Nevím, co to je za uchylku. To jsou vlastně supermutanti z lore, co si pamatuju, jsou prostě... To by nemělo jít vidět. No supermutanti jsou vlastně, že na ně textovali nějaký fef, nebo co to je, nějaký věc, aby byli... Víš jako... Aby byli super vojáci. A nějak se to nepovedlo, oni akorát zmutovali, měli větší sílu, ale se nějak zbouřili. Je to kůž vlastně, Kemo. Jo, hle, vidíte, já jsem tady našel tohle a kdybych v tom neměl ten pitomý mod, tak bych normálně našel steampaky. Počkej, tak už střílí automaticky? Ona je poloautomatická ještě k tomu? Super, ale vypadá sexy, ale ta poškození není zrovna vysoký. Ach jo, musí to tady být zemlovaný. A proč, a všechno je v suterénu, aby se to vešlo, protože jsme ve městě. Městečku ne, zrovna. Proč je tady tohle? Tady je takové to, kde tady dělají pro ty děti, ne? Ty bohu služby o peklu, nebi a takový nesmysly. Jo, ještě mi rád. To je nějaká odbornice. Jako, na to už zlatíčko. Počkej, ono je to trochu tma. Kurňa! Ježiši, já si nemůžu po tom hrmu ani trefit, jako. Teda já měl trošku, ale stejně mi to ničí. Ježiši. Ježiši. Ty nechápu, jak Peťan dokáže jako to hrát, ty videohry, jako. Ty speedruny. Ježiši, ti, ale supermutanti jsou pěkní uchyláci. A měl minigun, to neberu ani čověče. Stejně je na 100% zničený. Hezky umřel. Proč vypadá jako nepovedený bratr Shreka? Nevím. A ty textury na něm nejsou moc dobré. Jo, tak maso z takovou pytle na ostatky brát nebudu. Hele, komiks a truhla, počkej, takže ten kostel už je vyčištěný? Jo, je vyčištěný. Co to bude. Doufejme, že to nezamrzne. Munice, obyčejná puška, teda pistolka. To poškození má docela velké, no protože používá ráži jak puška. To je pistole, co používá puškovou ráži, proto. No nevím, můžeme to vzít a tohle taky. Čekal jsem lepší odměnu, počkej, co je ze toho. Proti supermutantům způsobíš opět větší poškození, super. Psycho. Dáme si nějakou drogu.
Proč studu sem? Já ani vlastně nevím, proč studu, jako. Jo, kvůli tomu, ale. Aha, to moje je pořád lepší, tak proč jsem to bral, pro boha. No tohle je lepší, ale. Tohle asi zahodím. Já jsem helmu měl, ale dal jsem ji pryč, protože ji nešel vidět účes a tak, a ona má hrozně hezký účes, podle mě. No, to okačku, až dojde. To tady ještě pročešem, jako. Proč oni používají ty trubkové zbraně, jako? Oni sem tam používají ty zbraně z modu a tam jsou několik peků, jako. Nevím, jako, ale je to docela zklamání, jako. No a kdyby používali to, co mám já, tak by mě zabili na jednu ránu, to je zase pravda. To je zase pravda. Takže jdeme pryč, tu asi už nic není lidi, nebudeme zdržovat. To je dobře, že ti to píše vyčištěno, teď jsem si super propadl. Ale super, že to píše vyčištěno, takhle víš, že to je vyčištěné. A takhle nechápu, proč to chlema píše česky a chlema anglicky. Tady mám pocit, že to napsalo česky u té korvegy. Ne, ono to všude píše anglicky, nevím proč. Jdeme pryč. On je asi večer, co? Ne, půl pátý, nevím jestli, počkej, ono to asi bude počítat jak v říjnu, takže už by mělo zapadat slunce, nebo tak něco. No jo, takhle, jak kdybych já měl tu trubkovou zbraň, tak bych ty supermutanty nezabil, no. Kurňa. Víte, co nechápu, už ten supermutant má ty textury vysoké od Bethesdy a stejně ty textury jsou taky maznuty, jako. Ty textury, některé jsou dobré, některé ne, pořád lepší než od Capcomu Resident Evil 4, kde ty textury byly totálně k ničemu. Jediné, co bylo ostré, byly ty postavy, jako. Ale prostředí bylo totálně maznuty, jako. Já jsem čekal, že dnesky vyplním čas mezi loadingem a mluvením, ale vidíme, že jsem to nevyplnil. Já už zapadá sluníčko, no. Ale jako to je hrozně hezké, ty sluneční stíny tady. Škoda, že to nedali do Skyrimu, protože Bethesda je lína. Takhle to musím do Skyrimu přidat, jako kdybych chtěl hrát omodovaný Skyrim. Jenže Skyrim se mi hrát nechce, ten jsem odehrál za hlavní příběh, všechny ty frakce jsem dohrál a tak no. Jediné, co jsem nehrál, DLCčka. Kde v jednom DLCčku si stavíte barák, ale trochu jiným způsobem než tady. Tak to asi Bethesda zkoušela v DLCčku a pak to dal do Falloutu 4 asi. No a ještě jo, vlastně jedno DLCčku jsem hrál, vlastně to první. Jak tam jsou ti upíři. A měl jsem tu kůž, to si pamatuju, ale nějak jsem to nedohrál. Kurňa. Proč je tu sám? Kde je? Nevím. Počkej tady, nahoře. Já si vezmu brokovnici na něho, kamaráda. Jestli do něj mám náboje, jako. Kurňa, co to dávám? Takhle. Pojď, kamaráde. Tady je. Hezky dozad. Když klečíte, tak máte větší poškození. A když vás nevidí. Jo. Počkej, co to měl. Laserovou trubkovku. Počkej, připadá mi, že má nějaký brnění, jako. Nevím, nemá. A čest má, počkej. Kožená, aha. Tak to bylo to brnění, počkej. Tady nějaký kufr. Co to je, hele, to je ten samopal, ne? Jo, to je ten samopal, docela dost nabuju a Fedora. Počkej, takže jak to uděláme? Počkej, kolikátkou to má poškození? Já jsem to viděl jenom tenhle samopal a Uzinu, ale tam je ještě vektorka někde a někde by měla být ještě MP5-ka. Jo, MP5-ku jsem našel. Ale ono to asi podle těch levelů, no. Tohle zbraně neznám osobně. 42, počkej, takže já to dám místo pistole. Do které moc nemám. Počkej, co jsem dal? Tu zbraň? Jo. Počkej, to oblečení jsem chtěl. To je nějaké kožené. Nemá to tak jako odolnost. To je blbý. Jak to vypadá? Kdybych neklečela. To je to kožený brnění, jako to je jenom kus hadru, jako to by nezastavilo žádnou kulku, to by nezastavilo nic, jako. Ale dám si to, protože ono to vizuálně vypadá blbě, to na jezdnické, hele, takové blbě to vypadá. Takže si dáme tohle. Jo, no, to je ten samopal, no. Asi na něho přijdu po akačku.
energetické zbraně chci používat hlavně ke konci hry, jakože jsem se posunul a už používám jenom energo zbraně, teda na konci budu používat jak XCOM plazmovky, no. Abyste viděli. A do té doby budu používat tyhle zbraně. A na tím pobíhák s normálním, jako víte jak. Ale zajímavé, že to drží jako z první osoby dvěma rukama. Teda oběma rukama. Uzinu držela jednou. Asi protože neměla tu pažbu, jako. Ona nemá vysunutou pažbu, ta zbraň nejspíš, počkej. To je najezdník, ne? Pochybuji, že to je chlapek, co se mnou chce jenom pokecat. No není. Je mrtvej. Ale blbě, no počkej, nejde to přepnout ten mod, jako, protože ono jako mi nevyhovuje, že to střílí automaticky vůbec, jako. Upřímně. Takže jak se to dává? Tady. Jo, ale to mám vlastně nabindované, že jo? Já jsem pitomec. Počkej. Jo. Už to střílí po jednom. Nejpříš, že to můžete upravit takhle, nebo přímo jako v tom. No, počkej, ještě si dáme F-ko. Stok. Počkej, teď jsem jako vysunul pažbu, nebo co? Nevím, ale to nejde vidět vizuálně, chápeš to, ne? Já jsem vysunul pažbu, hle. Ona je vysouvací. To znamená, že ona to teďka bude držet oběma rukama tím pádem. Ne. Aha, počkej. Takže když já to zasunu. Počkej. Jo, vidím, vidím. Teď to drží jak uzinu. Šikovně jsem si to vymyslel, jo, jdeme. A jako vizuálně to nejde vidět vůbec. Nějaký komiksový obchod, prej tady. Ale je zadělaný. Tady to, no v centru to může sekat, to jsem počítal jako. Nějaký vzkaz. Počkej, co to má, outfit. Proč je jako nahej, hej, ale ještě, že to není ženská. Protože by šli vidět prsa. Což jako nechcete, ale někdo by to možná ocenil. Dobře, že střílím po jednom. Takhle se to nabíjí, abyste viděli. Animace úplně není špatná, ale pořád lepší než všechny animace nabíjení zbraní v Predatorovi. V té hře. Tady nějaký obrněný transporter, ve kterém je bedna a explozivní. Jo, oni ty steampaky tady jsou, ale ty je vždycky najdeš prázdné z nějakého důvodu. Počkej, ono to nejde nějak jako je v obnovy, nebo co? Empty, no, najdu, empty. No, ono se to neřadí, jo, hle, tady je. Jako empty znamená co? Že to můžu rozebrat akorát. Vidíte, ale jako normální hře jsem jich měl pak 20, nebo nějak tak. Tady nějaký náměstí, co si pamatuju. Bostonský park, aha. Ježiši. Fakt. Aha. Jo, ona mi říká modrásek, ne že mám modré oči, ale že jsem z Valutu, kde máte modrý kombinézy, kdybyste neviděli. Já jsem si ji pak zeptal, když, jak mi to spadlo, já jsem se na to nezeptal a ona mi říká, že mi proto tak říká. Jo, takhle to nevidí, přimíření, hle, počkej. Protože když já dám tohle. Aha, jo, vidím, vidím. Takhle to jde vizuálně vidět, protože mi jde o tu vizualitu, aby to šlo prostě vidět, jako vizualitu. Ale je to nějaký muzeum, no. Ten Valentine už je někde tady poblíž, tady je hrozně moc lokací, že když to máte odzoomovaný, tak to se přikrývá, sami vidíte. Nevím, kolika tady minuta videa, ale dneska to nějak neřeším. Nějak mi to nezajímá. Počkej, v tom parku je to prý drsný, říkala. Nevím sice proč. Aha, radiace to je. Ježiši, že tu jsou sudy z radiací. Super, podívejte se, kolik mi naběhla radiace. Celá linka červená, takže se nemůžu více vylečit. A s pankem to nevylečím. Sídlo Massachusettské vlády? Cože? No tam moc nechci jít, jako. A proto je tu ten park, no chápu, no. Tady už je ta energověž, kde je ten fúzní reaktor, nebo co? Blbý, že začíná být tma lidi. To je na průzkum blbý. Ještě, že tady máme ty světilku. Už za chvilku budeme u té budovy a někde tady už je to dobrý sousedství. Good neighborhood. Ty, jak je ta písnička. Super mutanti. Kurňa. Celý zásobník na supermutanta. No jo, ale tohle pistolová raže, to by nemělo jít. To by mělo být i tak tři zásobníky. No,
Nevidím ho. V tom přítmí. Fuj. Ale má to takovou atmosféru, je večer, my se tu propletáme bostonskýma uličkama a chtějí nás zabít supermutanti. Docela atmoška, si myslím. Akorát to horší grafiku, no. Počkej, co to používá? Jo, tohle je něco jak trubková zbraně, ale víte, co blbý, já jsem to zkoumal a to vůbec nejde vylepšovat. Hlavení ani pažba. Vůbec, nevím proč. No tak pojď! Jestli... Počkej, tady je. No kurňa, tak ať to ten supermutant otevře. On mi neotevře dveře, protože jsem ho zabil. Proto mi neotevře dveře. To je velitel, nebo tak něco. No pojď! Pojď! Je mrtvej. Dostal hezky do hrudi a pěkně odpad, jak trpáček. Kurňa, až bych... Počkej. Až bych to takhle mohl z druhé strany! Chápeš, ne? Když tu vybíte okna. Já nevidím, on je kde? On je tam? Tam jsou dva nebo co? Ne, to je jeden. Jo, budu! Ty pros o milost! Pros o tu milost! Kurňa. Jen na kusy. Půjdem dovnitř. Jsem si koupil ty vlasenky, mám pocit, nebo jsem je našel? Ne, koupil. Už nevím. No. Já se budu muset u doktora v Diamondu vylečit, jako. Proč oni mají všechny ty, všichni mají trubkové zbraně? No já jsem měl na Xboxu ten mod na ty moderní zbraně, jenom ten. A představte si, všichni měli jako ty zbraně. Tyhle ty, ale to bylo tak jako trochu nezabavné. Všichni byli totiž OP úplně. Vás zabíjeli na dvě rány. Jenže ty trubkové mi taky lezou na nervy, jako. Přijdu k supermutantovi, ale má to samý, jako. Když vím, že tady je dalších 100 zbraní, co jsem přidal. Větráček. Kurňa, teďka jsem měl nějakou vidinu, nevím čeho. Venku je furt bude zataženo, to je hrůza, jako. To je nějaký hotel, nebo co tady tohleto? Ten díl bude úplně bez dialogu, si myslím, jako úplně. Jde vidět, že supermutanti tady asi porcují lidi, aby je pak dali do pytla. Tohle je ženská, že? No, takže kdybych ji odhalil teďka, tak by byla nahá. To nechceš. Takže tady porcují lidi, ti mutanti. Teda porcují tady mutanti lidi. Ti supermutanti tady porcují ty lidi, abyste mě rozuměli. To je hotel, no. Ale zbylo z něho jenom tohle. Jako já bych tu nespal, upřímně. Nevím, jestli to jde teďka vůbec vidět. Už dáme světilko. Mě by zajímalo, co je tady ta kurňa náročnýho, teda safra náročnýho. Je ale tady, že tu nikdo ani není, jako. Dostali jsme se na bostonské střechy. Aspoň něco. Předvaleční prachy. Ne, už to budu muset dát to světilko, no. Já vyskočím sem. Jo, už jsme u toho. Tam je asi fúzní reaktor, nebo co. Tam jsou nějací chlapi a nevím, jestli jsou nepřítel nebo ne. Počkej. Jo je. Jo, tak těle už jsou drsní, čověče. To jsou ti ranáři a oni používají fakt zbraně, ne ty trubkové na jezdnici nebo supermutanti, ale kurňa používají už ty z modifikací. A jsou docela agresivní. Počkej, já si dám makačku. No tak pojď. Jako, jak mi může střílet? Přes co, jako? Když jako mi co tva vidí. Jo, počkej. Já nic nevidím, jako. Musím zasnout. Máme ho. Ale já jsem mrtvej. Musíme naloadovat. Víte, proč oni mi najednou tak bírají? Protože oni mají bez tak zbraně, jak já. A právě jak jsem si stěžoval, že všichni mají stejné... Počkej, to zamrzlo? Nebo to loaduje? A jo, to loaduje. Počkej, to loaduje. No víte, já jsem si stěžoval, že všichni mají stejné zbraně, jenže ty trubkový jsou pěkně slabý, ale ty netrubkový nejsou. No. Hlavně tady jste modifikace moderní zbraně. Jenže všichni mají hrozně dobrou mušku. Všichni jsou totální snajpři. Kde jsou? Já je nevidím vůbec, ale. Upřímně. Nevím, do čeho střílem. Tady. Máme ho. Headshot dostal. Asi za chvilku level, nevím, do čeho to dám zase.
Tady je někdo. Tam! Tam! Mám ho. Nevím, co z čeho palili, ale uvidíme, jako z čeho palili frajeři. A asi vezmeme jejich obličení, protože oni mají lepší. Ta Piper je totálně k ničemu. Jak ta Piper z toho seriálu o vězení, jestli znáte, o tom ženském vězení, ta hlavní postava se jmenuje Piper. Proto jsem si říkal, že mi to jméno něco připomíná. Takže co máme? Bojovou pistoli. Aha, to jenom tohleto zas. Ten nájezdník točíš, aha. Já jsem mu bral jako, ještě že nejsi nahá ženská, pane bože. I kdyby byla nahá, tak byste neviděli, no jo. No jo, šel by vidět zadek. Budova fúzních závodů, cože? Máme 8 level, do čeho to strčíme? Tady se to buglo, super. Aha! Jasněčka. Já bych to dal do těch zbraní konečně, nebo co? Co to je, Ježíš nějaký? Aha. Že mi to dá více životu, to se hodí. Ne, ne, počkej, můžu dát hacker. Já dám hackera radši. Aspoň všechno hacknem hned. To se bude hodit jako. Nevím, jaký je nejvyšší level, ale ono to jde modama určitě zvýšit jako. Takže co to máme za krasavce? Co to má pro boha? Bar? Tak to je z modu 100%. Vojenský ty, maskáče. Promiňte. Bojové, to jo, to vidíte, to už má neprůstřelnou vestu. To beru všechno, tomu zabavuju, protože oni jsou oblečeni jak žoudáci, už mají jako vesty a takové věci jako. Nemají takový trpárny jako. Víš jak jako. A to byl major, aha, tak proto. A seržant. Ten má nějaký samopal, to je asi trubkový samopal bez tak. Nevím, nevidím to. Ne, to je Thompsonka. To je Thompsonka, ta se nabíjí jako, no můžeme ji vzít. A ne, slaboučka. Kdyby se mi, že každý má jinou zbraň. Třeba tohle taky neznám. Co to je? Hele, víte, co se mi líbí, že každý enemak tady měl jinou zbraň. Co to je? Nevím. Ale každý měl opravdu jinou zbraň. Počkej, já se vybavím jak oni. Nevím, proč tu jsou vsaky, když tu je všechno mrtvé. A už půl hodiny hrajeme. To jsem nevěděl. Aha, takže já dám si ten bojové všechno, hle, bojové, bojové, počkej, bojové, bojové, jo, už jsem si všechno nandal. Vidíte, už jsem takový netěžkouděnec, ale jo, už vypadám dobře docela. Jo, tak to už je dobrý brnění tohleto. To už jde vidět, že už jsem připravený do boje, jako. Ti najezdníci to měli takové trapny, no. Už mám i docela solidní ochranu, jako. Ale docela kilo to zabírá, počkej, takže ty raider věci tady zahodím, všechny. I ty kuženy. Aby jsme měli přehled, jako co je a co je co. Počkej, ten Browning má 14 nábojů. A to je prostě bar bez pažby a hlavně, že jo. Já to dám do ponko, uvidíme. Teda, vy neuvidíte, já to uvidím. Protože to bude za kamerou. Počkej. Thompsonka tady z původní hry, ale na 100% na vyhození, no. Škoda, no. Ona je z původní hry, no. To bylo v té době, to bylo prostě v původní hře jako samopal, no. Jenže já mám mody, takže mám samopal třeba tohle. Počkej, super. Takže už to nebude zas tak easy. Já nevím, jestli ti překladatelé tohle dobře přeložili. Já jsem si taky měl problém to přeložit. Tady tuhle budovu jako... Jako budova masové fúze než... A tam napsali, jak to pojmenovali, počkej. Jo, tady to bylo pěkné, co si pamatuju. Ale tady to nechci prozkoumávat, počkej. Budova fúzních závodů, no já nevím jako... To zní blbě. Jo no, tady to vypadá hodně moderně, no tady nejdem. Finanční čvrť už jsme vlastně. Ganéři tu jsou, no. Já třeba víte, co neznám vůbec jižní část mapy, já znám jenom tu jihu západní, kde je zářící moře, kde spadá ta atomovka, ale zbytek toho neznám, jako.
Protože já, když jsem to hrál před 5 lety, jsem říkal, už na to kašu, to si nechám, až to jednou konečně zahraju celý. Což nastalo až teďka, ve 26 letech. Pane bože, tahle hra vyšla v 21. Pane bože, to letí ten čas. Promiňte. To z toho rumíčka je trochu svědění. Kurňa, něco mi střili. Fuj! Oni vylezli ven taky? To je špatné. Oni vylezli se mnou ven. Oni mě nasledovali, ty blbe. Ty to možná trochu sekalo, jako možná. Co to měla, jo? Tu trubkovou, ne? Ne, tady tuhletu. Mají mi normální pistole, ne? Tak by divný. Takže my půjdeme dál, asi do toho sousedství a tam to zapíchnu. To vidím, no. Ale musím mít větší level, protože to je hrůza pořád. Jo, to se... to je úplně poškozené, škoda. Nepoškozené, ale prostě je to málo ochrana. To je někde tady, tady to centrum je hrozně naplácané vedle sebe. A jo, to je tady. Tak asi tam dojdem, abyste neřekli, že to nebylo jenom o tom průzkumu. Ale za kameru bych měl udělat nějaký vedlejšaky, protože já už jsem tom, já dělám moc velký progres, což vadí zase mi. Takže můžeme jít tady do toho kupectví a vyčistíme ho. Tam byl nějaký gul, nebo co to bylo? Kurňa. Tady je úplně tma. Tady asi se nic nebude důležitý, jo? Předváleční peníze. Jo, no, takže za kameru bude hodně velká vylepšovačka, jak já vidím. Nebo taky ne, protože jestli nenajdu lepidlo tady v té knihovně, v knihkupectví, tak budu v kopru. Nevím, no. Asi mám taky malou šroubku, si myslím. Víte, jak když rozebíráte ty baráky, jako, tak tam taky vypadávají šroubky. Já si budu muset rozebrat celou tam tu čvrť, kde hlavní postava žila. A teďka bych se měl vylečit. Já nevím, já si píchnu ten steampunk lidi, za kamerou jsem si jeden píchl a ono to vůbec neúčinkuje. Aha, teď si píchnem, no ne, dáme si tohle radši. Já nevím, ten steampunk divně funguje, nebo já nevím, jako. Stejně se nemůžeme víc vylečit, protože to je radiace. Tu nic není, ale je to větrák, což se počítá. Tady asi mohly být nějaký přednášky, jak já jsem byl u toho na náměstí. Tam taky dělali různé přednášky, to jak je divadlo Jiřina Mirona, nebo po Děbradové náměstí, já nevím, kde to je, jak je výstaviště v Ostravě, tam to myslím. Jo, tam jak je to knihkupectví, hej, to nic není. A to se nepočítá jako vyčištěné, proč? Tu nejde nikam jít, hle. A sklep tu není. Tak některé lokace nejdou vyčistit nebo co, protože hele, vidíš tu nějakého animáka jako, já to vidím jenom tomu, kdybych neměl pít boje za plýho, tak je tu totální tma, což je logicky, když tu prostě není zdroj světla, tak jako, počkej, tohle. Já si myslím, že to je to lepící páska, to je fakt všechno tady už jako, něco mi venku střílelo, protože jsem zdrhnul sem, no tak jdeme pryč no, zklamalo mě, že to není tady jako, že mi to nezapočítá. Že to je vyčištěné. Jo, ještě takhle poznám, že mám tu pažbu. Že skočím, aha. No, tak to bylo docela zklamaní, to knihkupectví. Já to budu muset stříhat, ne, to bych zase moc editoval. Ono to prostě downloaduje, když já jsem to hrál tu původní verzi, jako jenom s DLCčkama a texturama, tak to už šlo úplně v pohodě. Úplně v pohodě lidi. Bez jako nějakých dlouhých načítaček, ale takhle to furt šileně načítáno. Ještě buví, co nás čeká venku. Ale už by to mohlo načíst. Takhle to načítalo jenom na Xboxu, jako. Jenže na Xboxu jsem to pochopil, to ještě bylo na Slimu. Tak kurňa hro, to trvá tí. To je problém modovaných her. Pak dlouho načítají. Tak jako, ale to už je přehnaný, jako. Po minutě, kamaráde, normálně, po minutě. No, protože to jsou gulové. Aha, tak proto. Tak proto to tak dlouho načítalo. Já si říkám pro boha. Problém modovaných her, no.
Když to, já tam mám tak 80 modů, na začátku vám jsem vám to ukazoval. Super, někdo hazí granát. To jsem nadšenej. Tu už jsme centru, tady mám pocit, že je radnice dokonce. Tady ta budova před náma. Ježiši, to je cukátura tady. Nevím, jestli to je těma gulama, nebo prostě tím velkým prostorem tady, komplikovaným. Nevím. Nevím. Hele, co to je? Co to má na jezdníček? Jo, tak to si vezmu taky. Ale stejně mám oblíbenou. Jo, to je už tři brokovnice. Dvouhlavňovka, tady ta. A na tupáku a ještě ta, no. Ta Benelli. Ale já se jenom podívám, jak, jestli půjde vylepšit. Počkej, to už je možná staré město, nevím. Super mutanti, ne? Tak nic, no. To bylo jasné, že mě zabije, když on měl raketomet, nebo co to bylo? On měl raketomet lidi, to jsem neměl žádnou šanci. Dojdeme do toho dobrého sousedství a vypnu to. Jenom nevím, jestli tam je nějaký vstupní test tíček v Covenantu, nevím teďka. No, to se dalo ten, jo, tady, jak jsem vylezl z knihkupectví. Kurňa! Tady je to totiž docela masakr, jako. Mám pocit, že to je tam zrovna. A možná se pletu. To byla nějaká sín, to byla nějaká historická budova. Ne, nakupní středisko High Market. To je tady dole, jižní, jdeme pryč. Oni mě chtějí zabít, klasicky. To nejde asi bez zabití, dohratá hra, protože ti někteří lidi na vás útočí automaticky. Nejpřeji, jak to má úplně cukateuro, to dělají ty mody, tady to je. 100%. Kde jinde by to bylo, že jo? Jo, už vidím. To je taková prostě jedna ulice, co si opevnili a žijou tam. Něco jak ve Walking Dead Woodbury. Jo, a to bylo malé městečko, to nebylo v centru velkého. Tady to je. Už jsme tam. Takže já bych to tady ukončil, možná si to ještě projdeme, to místečko. Jo, tak to je prostě totální dělovka, to je laserový rotačák, jako. To parač je dost jako podsuchá, jako, ale musíte mít hodně fúzních článků a taky to hodně fúzních článků během vteřiny sežere, no. Mám pocit, že pak je plazmový rotačák? No není plazmový, není. Promiňte, tady není žádný test, jenom prostě to. Bez jakého pojištění? Já dám tohle. Takhle se to dělá na takovou frajera s cígem, co mi vyhrožuje nějaký pojištěníčko. Takhle se to dělá, ty cipe. Takhle to děláme v Ostravě, že ty fine. Ty cipe. Počkej, tady je vede ghoul, nebo co? Tak si pokecáme. Ghoulové jsou fešní. Tak to jsem nečekal. To bylo docela drsný. A jo, ona nikdy neviděla ghoula. Of the people for the people. Já jsem udělal to samé, co ten ghoul. Mu se to líbilo, ten sarkazmus, tak to je divný týpek. Má divný zvrhlý humor. Hele, se ten frajer má akačko. Proč ho nevytáhl? Hele, to je čistý akačko. A beretku měl u sebe. Ale blbou ráži měl. Proč u sebe měl dvě pistole a akačko? Čemu to blbou potřeboval? Nevím, tady v Uberu, jako nějakého, jak kdybych byl nějaký ten, víte co. Počkej. Ne, to může nabít potom. No, tady bych to ukončil, no. Tady můžeme jít do zbraní. Mám pocit, že to tady vede ghoul, ty zbraně. Nebo holičství, nebo to je nějaký normální krám, nevím. Tady ghoulové jsou jako ochranka, protože starosta je ten jako ghoul.
Nevím, proč to seká, asi hodně NPCček, ale tady bych jako tak nečekal. Spíš v tom, no víte v čem. Diamondu. Ne, já musíme příště udělat nějaký vedlejšaky, abyste jako neřekli, že furt nedělám žádný úkoly, jako. Hele, makačko, normální akačko. Normální akačko, mi se líbí, jakmile jsem vlezl do toho města, oni začínají používat ty modované zbraně, jenom na začátku na jezdnici používají v okolní krajině, v přírodě používají ty nemodované zbraně. Počkej, tenhle taky. Ty ten drží MP9, ne MP7 s bajonetem tak divně. Líbí se mi, že začali používat ty zbraně, hle. Oni jinak mají mít správně ty Thompsonky. Jenom jeden Toma. Já mám totiž, nemám normální akačko, já mám tu karabinovou verzi totiž. Tak když ho na mě mluví. Asi promluvíme s Bobbym, aby se mi udělal nějaký úkol. Oni se mnou všichni chtějí mluvit a já nechci. Mám pocit, že to je celé dobré sousedství, větší to tu není. To je bordel nebo bar, teďka nevím. To je buď bordel nebo bar, nevím. Ale je to tu docela pěkné. Docela no. To dělá tady ten kouř, hele, něco nakoupíme a půjdeme do... Půjdeme to zapíchnout, hele, počkej. Já to musím najít tu věc, hele, co mi to ukazuje? Ne, tam nejdu. To je ten úkol vlastně. Tady tenhle, hele, to různé. Počkej. Jo no. Takže my půjdeme, doufám, že jdu slyšet. To je tady asi sídlí v tom starém baráku. Já půjdu do toho obchodu. To je robot? Tak to jsem nečekal. To jsem nečekal. Teda zapomněl jsem, že tady je robot. Tak uvidíme, co tady má za paletku. Co tu máme? Co tu, Hergot, máme lidi? To je AK-74 z luxusní hlavní, jako. No víte, já nemám normální AKčko, já mám tu karabinovou verzi. A tady prodávají normální AKčka. Prodávají AKčka, abych pochopil jako americký zbraně, ne ruský. Že jo. Benelli, Beretta, MP7 a odstřelovačka, ale jiná. Líbí se mi, že tu prodávají pouze modované zbraně, pouze. A tohle. Počkej, kolik to stojí? 800, 800, 600. 700, Proč je nejdražší ta brokovnice? Proč jako? Já tady něco prodám. Nevím co. Asi tohle. Asi tu brokovnici. Tu odstřelovačku. A má docela dost zátek, takže no, já na tom... On na tom vydělá trochu, jako, ale to je jedno. Asi bude mít hodně munice a těch surovin. Co to má? Attachments. Koupím. Surovin moc nemá. To jsem čekal více, no. Munici má, ale jenom do brokovnice a do akáčka má hodně, jako. Ne, jako proč tu jsou zbraně jenom do, teda nabuji jenom do akáček, jako. Jako, proč jsou jenom AKčka, jako, to moduje i, tam jsou i ty lidi, tam nejsou jenom AKčka, tam jsou i náboje, no prostě jiné zbraně, tam jsou i západní, jako, karabiny, M16, G36 a takový, nejsou tam jenom ruský zbraně. Nevím, proč mi to dává jenom tohle. Jo no. Dal mi všechno. Hele, já tady za kamerou si tady pohraju a pak asi příštím dáme nějaký vedlejšak, nebo budeme hledat Valentina, no nevím, jako počkej. Nevím, jo, to se prodalo, asi se mi dalo ty náboje, že? Jo no. Já si to asi vyměním za to lepší akačko, protože to je totiž ta karabinová verze jenom s jinou hlavní. A viděli jste, že to akačko normální má i jiné hlavně, což je super. Tak to je všechno, no. Určitě, co to má za zbraň. A oni mají všichni MP7. Ne, on má to, co mám já. To je super, no. Mě to takhle baví, když už mají ty zbraně z modu, protože mám radost to objevovat. Objevuju, dalo by se říct, v staré hře, co jsem nedohrál, trochu nové věci.
Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady, postřehy, tipy a takové ty nesmysly, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a naprosto nazdar lidi.